A, chyba tu jest. Dobra, tu jest. Porozmawiaj z Johanką. Hej, klice. S Johanou nikdo nesmí mluvit. Z rozkazu pana biskupa. Halo, jestem od biskupa. Ej, serio? Czekajcie. Omlouvám se, to jsem nevěděl. Už jdu. Běž a už se tu znova nevochomejtej. Dobra, dobra. Czekajcie, bo mi retoryka spadła, chociaż tutaj wszystko jest w porządku. Może broń jeszcze ściągnę. Wyżej zapłacę, zobaczymy. Hej, klice, z Johaną, z rozkazu. Dobra, dobra. Ale tu, że tak mi spadło, mamy na sześciu? Dramat, to zapłacę. Biskupowi by jistě nevadilo, gdybys musel odejít a ulevit si. A kdyby to byla pěkně velká potřeba, tak by ti z toho i hezky zacinkalo. Ani to neskoušej, varuju tě. O. No tak, my jen mezi námi. Johanka je má kamarádka. Nemá nikoho jinýho než mě. Inkvizitory určitě odvede a já už ji nikdy neuvidím. Chci se s ní jen rozloučit, než navždy zmizí. Co bys dělal na mém místě? No, když to podáš takhle, ale nebude to jen tak. Porušuju tady nařízení pana biskupa. A to je okejhák. Samozřejmě. Nečekal bych, že se budeš vystavovat riziku bez odměny. Dobra, dávaj mu 300. No dobrý, tak věš, ale neprotahuj to. Určitě. Moc děkuji. Jsem tvým dlužníkem. Johanko, jsi v pořádku? Jo, Jindro, nic mi není. Ráda tě vidím. Mluvil jsem s inkvizitorem. Chce tě postavit před soud. Já vím. Všechno je teď v božích rukách. Ne, není. Tedy je, samozřejmě. Ale biskup mi dovolil, abych tě hájil. Ty mě chceš hájit? Teda, Jindro, děkuju, to je od tebe milý. Ale netrap se tím. Pana Marie nedopustí, aby se mi přihodilo cokoliv zlýho. Jsem jejím nástrojem a plně v jejich rukách. Všechno, co se děje, je z její vůle. Nebudu stát se založenýma rukama. Potřebuješ někoho, kdo bude svědčit ve tvůj prospěch. Jak jsem řekl, budu tě hájit. Pokud na tom trváš, to asi musí být vůli Panny Marie, že za mnou přišel. Tak budiš. Dobra, powiemy, że coś tam w głowę się uderzyłaś albo coś. Musisz uciekać? Nie, nie, nie. Udałem się na pielgrzymkę. Jeszcze k tomu soudu. No, powidej. O, dobra, dobra. Nie możesz prowokować biskupa. Fajnie. Seženu lidi, kteří pro tebe budou svědčit u soudu. Ale bratr Nikodem se obává, že řekneš věci, které inkvizitora rozlobí. To prosím nedělej. Je třeba s ním mluvit s úctou a pokorně odpovídat na jeho otázky a neříkat nic, co ho rozčílí. A neříkej nic proti církvi nebo kněžím. Prosím. Budu říkat to, co mi Panna Marie přikazuje. Tylko, že teraz ti překáže to třetě, no. Johanko, prosím. Nesmíš říct nic proti němu ani církvi. Buď pokorná. A možná se i přiznej, že se v některých věcech zmýlila. Nemyslím si, že by inkvizitor byl tak špatný. Když se mu podvolíš, stáhne obvinění. Takže už i ty? Takhle přesně mluvil i ten jeho pomocník. To jste se na mě hezky domluvili, to se musí nechat. Nedomluvili jsme se. Ani nevím, že tu byl. Věř mi, snažím se ti pomoct. Takže ani ty už mi nevěříš. Pěkný. Věřím ti, Johanko, věřím ti. Ale u soudu musíš mluvit rozumně, obezřetně. Hodně na tom závisí. Možná i tvůj život. Já oceňuji, že se o mě staráš, Jindro, doopravdy, ale pochop. Já nemůžu popřít, že
mě pana Marie navštěvuje a co všechno nám chce sdělit. Ne teď. Potom všem nemůžu. Jinak neuzdraví Matěje. Musíš brát ohled na sebe a co je pro tebe nejlepší. Jistě nechceš být odsouzena za kacířství. To nikomu neprospěje, ani tobě, ani Matějovi. Už jsem ti to říkala. Co se stane, je v rukách panenky Marie. Pokorně přijmu takovej osud, jaký mi udělí. Sakra, tohle bude průser. Nie, dramat będzie. To będzie dramat. Tyle starań, żeby ona miała tak zamkniętą głowę. Ja cię kręc. Odpowiedz bratu Nikodemowi, dobra. Šel jsem do Úžic, jak si chtěla. To je dobře, Jindřichu. Doufám, že ses očistil od svých hříchů. Vykonal jsem kajícnou pouť, jak jsi mi řekla. A panu Marii jsem v kostele prosil za odpuštění. A ona ti určitě požehná, Jindřichu. Jseš dobrý chlap. Tak na to pamatuj, abys znova nesklouzl k nepravostem. Nebudu. Také jsem přispěl církvi. A tamní farář, otec Bohuta, se na tebe ptal. Vážně? A co jsi mu pověděl? Tak nějak ovšem, o tom, co se tu děje a o tom, co říkáš. Popravdě ho to docela dojalo. Dokonce mi dal nějaké spisy. Vidíš? Možná ti panenka Marie dává taky nějaký znamení. Ne, daje. Musíš utěkat. Ne, utěčka to je bez sensu. Ale to, żeby nie wygłaszała kazania, to... Ona jest jakaś, nie wiem... Ona dostała na głowę, nie? Ona już nie rozumie. Więc tego jednak nie wysłuchała, szkoda. Na co się cię biskup Jarosław ptal? Tak niejak owszem. Ptal se mnie, jak mnie pana Marie navštěvuje a co mi ukazuje a co ja pak chodím říkat lidem. No, vlastně byl docela milej. Taky se mnie ptal na skalici. Jestli chodím do kostela a na různé další věci. No a nakonec mi řekl, že už nesmím dál veřejně mluvit o tom, co mi pana Marie zjevuje. Jenže to jsem přece nemohla poslechnout. Pana Marie mě zkouší a já musím vykonat, co po mně žádá, navzdory veškerým protivenstvím. Nebyl z toho příliš nadšený. Ne. Přišel tam... se svýma strážnýma a dal lidi rozehnat a mě zavřít. No niestety. No takie jest tam prawo. I się trzeba dostosować. Jak tam wierzą w takie zabobony, no to albo się stosujesz, albo jesteś na stosie. No prosta piłka, nie? I ona się nie stosuje, no i będzie na stosie, no i lipa. Szkoda, to dobra, ja zostanę w tym ubraniu, może jakoś łaskawiej na mnie spojrzą, chyba że będziemy się lać, no to będzie gorzej. Może się będziemy lać, co? I teraz lecę do Nikodema, powiedzieć co to za ambaras. Że jednak nie wysłuchała. O, muszę się najeść nawet. Ale powiem, że no to myślałem, że chociaż z drugiej strony. Jak ona by mnie posłuchała, to by musiała już posłuchać wcześniej, ale... No zaślepiona. To dlaczego tak się dzieje, nie? Co się dzieje? Trzeba by to postudiować. Co się dzieje w tych głowach, że oni tak myślą? Że zostali jacyś... objawienie? Nie wiadomo. Nie wiadomo, trzeba by to postudiować. Nie studiowałem tego zagadnienia. Co tam się dzieje w tych głowach? Mluvil jsem s Johankou. Podařilo se ti ji přesvědčit? Obávám se, že ne. Říká, že se zodpovídá pouze paně Marii. Jindřichu, to vůbec není dobré. A co její rodina? Nemá příbuzného, na kterého by dala? Ne. Nikdo z nich útok na skalici nepřežil. Co pak jí tu už nikdo nezbyl? Nebohé děvče. Ujej, no to ona gíně, ne? Ale myślę, że była opcja. Spróbuj przekonać Johanka, aby przemawiała z pokorą jeszcze? Nie. Nie, no nie ma już takiego zadania.
Ale myślę, że dało się jakoś, jakbym inaczej z nią porozmawiał. I nadal jest. Jednak ma kilka ukochanych osób ze Skalicy. O, tylko kto? Może ten Maciej? Ten Maciej żyje? Maciej, żyjesz? Gdzie jest ten Maciej? Brat Eliasz? Filip, Tomasz? Maciej. Maciej. Tobie už je líp? Jindro? Seš to ty? Ano, jsem to já. Kdo by to měl být? To je dobře, že seš tu. Myslím, že už je mi líp. Dokonce bych i něco snět. Řeknu to Johance. Bude mít radost. No. Víš co? Johanki tu nie ma, może... Umiesz wstać? Dasz radę? Johanka tu není. Aha. A kde je? Jak začít? Hele, trošku se to zkomplikovalo. Podstatná věc je, že Johanka je ve vězení a čeká jí soud. Cože? Co se stalo? Dobra, vstávaj, chłopie. O, to jest lepsze. No, tvrdí, že ji navštěvuje pana Marie a že má vidění. A kázala o tom lidem. Ale inkvizitor se o tom dozvěděl a přišel to vyšetřit. Zavřel ji a hodlá ji soudit za kacířství. Cože? Johanku navštěvuje pana Marie? Ano, tak to říká. Potíž je v tom, že Johanka je strašně tvrdohlavá. A je pravděpodobný, že u soudu řekne věci, které jí to jen zhorší. Poslyš, Matěj, potřebuju, abys šel se mnou a promluvil s ní. Možná ji společně přesvědčíme, aby prozřela. To nepůjde. Je mi líp, ale sotva vylezu z postele. Mrzí mě to. Promiň, Jindro. Víš co? Řekni jí, že už je mi líp a že souhlasím s tím, co říkáš. Dej jí tuhle kostku. Ona bude vědět. Bude to, jako bych tam byl s tebou. O, to dobrá. Kostku? No, to je na dlouhý povídání, ale Johanka bude vědět. Nebo se na to zeptej Terezy. Dobře, když to říkáš. Jindro, prosím tě, postarej se o ní. A hlavně, ať se jí nic nestane. Vynasnažím se. Ticho! S Bohem! Dobra, vzpaněle. Vrenž Johance... Kostko od Macieja. A pamiętacie z Teresą? No wspaniałe, to jest akurat wspaniałe nawiązanie. Dobra, to jadę. Wręcz Johance. Dobra. I się widzimy. Johanko, bo już się robi ciemno, naprawdę, już się robi ciemno. Nie wiem, czy mnie wpuszczą teraz. No zapłaciłem, może wpuszczą. O, dobra. Jeszcze k tomu soudu. No, povídej. Tak, rozprava. O, rozmawiałem s Matějem. Mluvil jsem s Matějem. Cože? Vždyť pořád leží v horečkách, ne? Už je mu mnohem líp. Ptal se po tobě. Chtěl jsem zajít, ale na to zatím nemá síly. Ah, tak to je báječný. Vidíš? Pana Marie mu pomohla. A teď? Musím splnit svou část. Ale ty už si svůj díl práce udělala. No, já... Jaký by to mělo smysl, kdyby tě teď inkvizitor nechal uvěznit? Nebo ještě hůř? Je to poslání. Poslední zkouška. Já teď nesmím selhat. Potom všem... Poselství pany Marie si už přece předala. Spousta lidí to slyšela a spousta z nich se napravila. Vůbec si neselhala. Tohle mi pro tebe dal Matěj. Vyřídil, že na sebe máš dávat pozor. Děkuju, Jindřichu. Teď už běž. Musím si odpočinout. Přemyš, naprawdę, přemyš, Johanko. Akurat v takiej sprawie to już nie trzeba być upartym, jak zostaniesz skazana na śmierć, no i tyle. Tyle będzie z posłania.
No to cóż, mamy, nie? Powiadom inkwizytora, kiedy będziesz gotowy do rozprawy. No, myślę, że się uda. No teraz już powinna posłuchać, bo Maciej przeżyje. Wypełniła już tutaj Johanka wolę Maryi Dziewicy, czy kogokolwiek innego. I teraz sobie może polecimy 8 rano. Ja się najem. Odpowiednie nastawienie. Nie będziemy krzyczeć. Przyznamy się do błędu. No i najwyżej jakieś prace w klasztorze. Opieka nad chorymi to i tak by robiła. Jest w porządku. Tylko żeby nie robiła zadymy, nie? Ale też mamy ekipę, która wesprze. Kurczę, powiem wam, że powinno być ok. Powinno być ok. Fajnie, że ten Maciej tutaj się wstawił, bo w sumie o to jej chodziło, nie? W tym całym przesłaniu jej chodziło o to, żeby uzdrowić Macieja. No i będzie elegancko. Więc chyba jest elegancko. Ciekawe, czy mogę jeszcze z Maciejem pogadać. Dobra, najadłem się. Maciej! Chyba poskutkowało. No nie mogę, umarł. No dobra, żyje. Jest okej. Tomasz z Akwinu. Idę się jeszcze umyć. A, patrzcie, jaki jestem czysty. Bez grzechu. Nie no, cała sprawa jest absurdalna, ale my się po prostu wstawiamy za swoimi. Tak jak prawdziwy chrześcijanin. Gdzie jest ten wariat? Śpi? No nie no. Prawdziwy inkwizytor będzie spał do 20. Dobra, ale chyba jesteśmy gotowi. Zobaczymy. Zobaczymy. To teraz tak. Bez zapisu. Ja tutaj nic nie wczytuję. To jest ogólnie fajny sprawdzian tego, że jak coś się wydarzy, to trzeba to przyjąć, nie? Tak jak w życiu. Nie ma cofania. To, co się dzieje, to się dzieje. Czekaj. Będę jej bronił w pojedynku. Czy przybyłeś tutaj tylko w sprawie Johanki? A o co mu teraz chodzi? Henryczek, czy ty masz jakieś rozwojenie jaźni, tak samo jak Johanka? Przecież gadaliśmy o tym. Nie no dobra, rozpoczynamy. Jsem připraven, pane. Výborně, já jsem svá šetření také již dokončil. Můžeme tedy začít s procesem? Nie chcę o tym słyszeć. Ano. Dobrá, nechám obeslat všechny, kteří budou pronášet svědectví a samozřejmě nechám přivést Johanu. Začneme zítra, hned z rána. Ano, pane. Ještě jedna věc. Abych nezapomněl, celá věc musí mít určitý řád. Nestrpím, abys tam dělal nepořádek v nějakém nevhodném odění. Proto si oblečeš toto roucho. Jistě. Děkuji vám, pane. Dobrá. Zatím si odpočiň. Setkáme se zítra. Bůh s tebou. Nějakou šatu dostałem. Tak začněme. Z
spróbuj obránit Johanka. Biskup Jaroslav z Bezmíře, z milosti boží inkvizitor, jsem přišel do Sázavy kvůli zprávě o mariánských viděních a kazatelské činnosti jisté Johany, ženy prostého původu. A skutečně jsem zhledal, že svými svévolnými řečmi svádí dobrý lid na cestí a nabádá je k neposlušnosti vůči vrchnosti. Johana si též povýšeně uzurpuje důstojenství, jež náleží pouze svaté matce církvy a staví sebe samotnou jako prostředníka k moudrosti a milosti boží. Toto nepřísluší žádnému laikovi a už vůbec ne ženě. Je proto nutné přivést ji k nápravě za její přečiny a prošetřit rozsah a podstatu jejího pomýlení či hůře kacířství. Na obranu Johany si přál vystoupit Jindřich ze Skalice, což mu bude umožněno. Každý, kdo zde promluví, tak to činí před Bohem. A je vázán svatou přísahou, že bude hovořit pravdu. Pouze pravdu. Nejdříve chci vyslechnout otce Fabiána, který mě o celé věci spravil a měl by vědět, co se děje v jeho farnosti. Ne, to je z mafie. Otče Fabiáne, pověz, co zde Johana hlásá. No, Johana totiž tvrdí, že ji navštěvuje samotná Panna Marie a v nocích k ní promlouvá. To je nehorázné tvrzení a já nevěřím, že tomu tak skutečně je. Přišla za tebou Johana, aby se s tebou o těch domnělých viděních poradila? Ne, nic takového neučinila. Namísto toho svévolně začala svá domnělá moudra lidem vykládat. A co předtím? Chodila Johana do kostela? Viděl jsi ji na svých kázáních? Neviděl, ctihodný biskupe. U mě na faře teď navíc přebývá i skalický farář, ke kterému by snad Johana měla mít blíže, ale ani za ním nepřišla. Dokonce mám za to, že se kostelu záměrně vyhýbá. Se svými následovníky se naopak potají setkává v lesích a tam k ním promlouvá. Buď si všechno vymyslela, nebo je k tomu navedl sám ďábel. Ojejo. Pokud mohu, pane, Panna Marie k Johance skutečně promlouvá. Skutečně? A na čem stavíš své tvrzení? Nemohl to být ďábel. Johanka žije v klášteře, nedaleko jeskyně svatého Prokopa. Byl to svatý Prokop, který přemohl ďábla a svrhl ho, ne? Takže ten by se na svatoprokopské panství asi těžko vrátil, aby Johance něco našeptával. To dává smysl, ne? Máš pravdu. V tom, že zlí duchové i Lucifer sám by v blízkosti Prokopových pozůstatků měli pozbít své moci. To, že žije v klášteře, ještě neznamená, že není pomílená. Navíc sama se tam nedávno vetřela. Nebýt Nikodéma, nikdy by ji tam nenechali. Ano, otče, jsem si vědom jisté nepřístojnosti jejího pobytu uvnitř kláštera, avšak v tomto souhlasím s Jindřichem. O, dobrá, dobrá. Pane, vyslechněte si prosím svědectví váženého měšťana Pavla z Kolína. On dosvědčí, že si Johanka nic nevymýšlí. To jsem tedy opravdu zvědav, co nám ten Pavel poví. Předstup, Pavle z Kolína. No właśnie, a nie tu kurde od razu tego se swojego wzięli. Wszystkich przesłuchać. Jsem trochu překvapen, že zde potkávám kolínského konšela. Zejména tebe, který se nelibostí ke zdejšímu klášteru příliš netají. Pravda. Vždy jsem kritizoval klášter pouze ve věcech majetkových. Zejména, když se dostal do sporu s městem Kolínem. To byla má povinnost. Pavle, řekni nám prosím o tvé nedávné příhodě. Napětě poslouchám, pane. Důstojnosti. Před lety jsem v lesích ukryl část svých peněz. Když jsem se zde opět ocitl a slyšel Johanku kázat, vzpomněl jsem si na ně. Díky Johance jsem si uvědomil svou lásku k penězům a rozhodl se peníze darovat na obecné blaho sázavských. Bylo zapotřebí čestného prostředníka, který by je vyzvedl. V tomto ohledu mi Johanka pomohla a představila mi Jindřicha. Tomu bylo z boží vůle dáno, aby ztracené jmění nalezl a předal jej sázavský.
celou záležitost považují za zásah Ducha Svatého. Zajímavý příběh, pane Pavle. A nejen to, je to také důkaz Boží prozřetelnosti a toho, že si Johanka nic nevymýšlí. Nebyla posedlá zlým duchem. Naopak, Panna Marie k ní skutečně promluvila. Já s tím musím souhlasit, důstojnosti, i mně se totiž následně ve snu Panna Marie zjevila. Ale skutečně? Ano, zjevila se v modrém hávu a pokynula. Přísaháš, Pavle, že to, co říkáš, je skutečně pravda? Přísahám, že je to pravda. Podivuhodné, skutečně podivuhodné. Dobře, Pavle, děkuji ti za tvé svědectví. Můžeš jít. Ne, ten lepěj už nic nie, zaraz si všetkým to objaví. Proč by si Panna Marie vybírala prostou vesnickou dívku, jako je Johana? Matěja z Janova. Pane, s vaším dovolením bych rád upozornil na dílo velkého učence Matouše z Janova. Vyzdvihoval ženy jako Johanka. Řekl, že Bůh stvořil to, co je slabé, aby zahanbil to, co je silné. Proto se Bůh obrací k ženám, které milují Krista. A žehná jim takovými vizemi, aby mohli poukázat na marnost lidí a napravit ji. Nemůže to být kacířství, když takové traktáty píší učení mistři univerzit. To, co říkáš, je pozoruhodné. Matějovo dílo, které zmiňuješ, jistě mluví v Johančin prospěch. Nečekal jsem ale, že by někdo tvého stavu byť jen zaslechl jméno mistra z Janova. Jak jsi se k tomu spisu vlastně dostal? No, Johanka mě přinutila, abych se vydal na pouť pokání. Šel jsem do Úžic, kde je Mariánský kostel, a tam mi farář dal opis textu. Na výsost překvapivé. Zejména to, že jsi byl vůbec schopen dílo přečíst a porozumět mu. Jsi vskutku plný překvapení a netušených talentů. Děkuju, pane. Pokračujme tedy. Chceš snad ještě něco dodat, Jindřichu? Ne, no je petarda, dávaj. Brata Nikodéma, tak. Ano, předvolejte bratra Nikodéma. Má k tomu co říct. Je to vzdělaný muž a ví o těchto věcech víc než já. Ano, já si jej přeji vyslechnout. Přiveďte jej. Ale mega rozpráva jest, nie no, štochik. Nikodéme, dlouho si horoval za to, že infirmárium potřebuje více rukou. Pouze na tvou žádost bylo Johaně, proti vší zvyklosti, umožněno zůstat uvnitř klášterních zdí. Už jsem o ní mluvil s opatem Petrem, ale pověz i ty, jak se Johana chová. Důstojný pane, já se musím postavit za Johanku. To děvče je poklad. Obětavá, laskavá, dobrosrdečná. Pomohla tady více lidem, než kdokoliv jiný. Nepozoroval jsem u ní nic, co by odporovalo chování dobrého křesťana. Otázky víry se mnou také nikdy neřešila. Vždy si jen hleděla své práce, kterou odváděla znamenitě. A poté, co začala tvrdit, že má tam mariánská vidění? Ano, ano. To je věc nevídaná. To, co říká, to nemůže znát od nikoho z nás. A z knih to také nemá, protože neumí číst. Proto já věřím tomu, že k ní skutečně mluví Panna Marie. Hloupost. Všechno si to vymyslela. A nebo jí to někdo napovídal. Ty ji nějak zapáleně hájíš. Jestli si to nebyl ty, od koho ty rozumy má, bratře. Ode mě nic nemá. A lhát tu před pánem bych si nikdy nedovolil. Spíš bych řekl, že nedostatečné vzdělání tady pana faráře je důvodem jeho hloupé litánie. Co? Co si to ke mně dovoluješ? Vždyť jsi sám víc zahradník než učenec. Otče Fabiáne, nech mluvit Nikodéma. A ty, Nikodéme, mluv k věci, prosím tě. Zajisté, důstojný pane. Dovol tedy prostému zahradníkovi, aby poučil tady pana faráře. Ten totiž patrně nemá ani potuchy, že známe i jiné ženy, kterým se událo to, co Johance. Hildegarda z Bingenu měla přece také obdobná vidění.
A co teprve svatá Brigita, či taková Alžběta Šenavská? Podobně jako oni, Johanka zde jen pokorně předává poselství naší paní, nestaví však sebe jako prostřednici k boží milosti. Nezatracuji, prosím, biskupe Jaroslave. Její vidění jsou podle mého soudu skutečná a její slova upřímná. Děkuji, Nikodéme. Tvá prosba je velmi odvážná. Avšak to, co jsi říkal o Hildegardě a dalších, je pravda. Buď si jist, že zvážím tvá slova bedlivě. No i spaněle. Fabiáne, měli jste tu potíže s kacíři, či zprávy o nich někdy dříve? Spíš ne, důstojný pane. V kraji se čas od času objeví různí potulní kazatelé nebo všelijací šarlatáni. Ale nedávno se ke mně donesly zprávy, že se v kraji prý ukrývají nějací příslušníci sekty valdenských. Valdenští? Tak přece jen se zde skrývají kacíři. Není tedy vyloučeno, že i s nimi se Johana setkala. Možná právě oni stojí za celou touto záležitostí. Děkuji ti, otče Fabiáne. Můžeš jít. Rád jsem pomohl, důstojný biskupe. I tobě děkuji, Nikodéme. I ty můžeš jít. Zavolejte richtáře Haška. Okej, ale fajně, že taky jsou dvě strany, přinejmenej ciekawiej. Richtáři, děje se tady v poslední době něco podezřelého? No, různě v lesích a na cestách řádějí kumáni. A po kraji navíc rajzujou nejrůznější labkovský bratrstva. Ale jinak je tu vcelku mír a klid, důstojný pane. Hned jsem klidnější. A co Johana? Bouří zde lid, richtáři? O ty já moc říct nemůžu, skoro ji neznám. Ničím se neprovinila a lidi o ní mluvějí většinou dobře. Je ale pravda, že v poslední době je to kvůli jejímu řečnění tady trochu napjatý. Pokračuj. Chodí za ní docela dost lidí, co začala s těma kázáníma. Někteří jsou dokonce přesvědčení, že Johana je svatá žena. Co o tom dál vím, tak ji tam nosí nějaký malý dary, anebo si chodí pro radu nebo požehnání. Svatokrádež! Tak lidé si chodí pro požehnání a nosí dary? To jsou jasné známky náboženského kultu. No já nevím, důstojný pane. To mi přijde s odpuštěním trochu přehnaný. Je ale pravda, že se scházeli taky za městem u lesa a tam došlo k potyčce. Nic vážného se ale nestalo. Že si tu chlapí dají někdy pohybě se tu s odpuštěním, pane biskupe, prostě stává. No a to je tak všecko, co bych tomu řekl. Děkuji ti, richtáři. To bude vše. A ty, Jindřichu, se pohybuješ v blízkosti Johany více než jiní. Chodí za ní lidé pro požehnání? No, přicházejí k ní, ano. Ale nikdy nikomu nepožehnala. Ale když za ní někdo přijde, snaží se mu pomoci jako správná křesťanka. Jindřichu, uvědomuješ si, že zalhat zde je závažné provinění a hřích? Ano. A já nelžu. Dobrá. Ještě něco? Judite Adele. Ano, pane. Johanka pomáhala Gutě, krejčího ženě. Vyslechněte si ji, prosím. Sám uvidíš, že Johanka je dobrá křesťanka. Dobře, slíbil jsem, že vyslechnu ty, které přivedeš. Zavolejte ji. Dobře jde, dobře jde. Dáme rada. O našich ctnostech a že nemáme být... Guto, ty jsi byla svědkem Johani na prvního kázání. O čem tam mluvila? Ano, nejdůstojnější, pane biskupe, chtěla jsem... Šla si pak za Johankou, že ano? Ano, nejdůstojnější, pane biskupe, chtěla jsem jí poprosit o pomoc a taky se mi jí dostalo. Tak jsem si myslela, že moje modlitby byly... Poslal Johanku. Ano. No, tu jsem ty dialogy, ale spoko. A chodí za Johanou prosit o pomoc také jiní?
To taky nevím. A ten oltář a různé dary? Lidé je Johaně nosí, aby jim pomohla? Pomohla jen tak. No, ano, ale... A ty jsi Johaně také přinesla dar? Nějaké staré sukno jsem jí přinesla, aby měla na pokrývky a obvazy, aby mohla jiným pomáhat, jako mě pomohla. Každý večer se taky za Johankou Marii děkuju, že nám ji sem poslala. Ta Johanka od kláštera. Dobře. Děkuji. Můžeš jít. Jest porządeczko, to ještě Adela. Bych, abyste si Adélu vyslechli. Díky Johance změnila svůj život a už nežije v hříchu. Johanka pomáhá lidem nezištně, ne pro svůj prospěch. A Adéla to může dosvědčit. Dobře, přiveďte tu Adélu. Kurde, ale že jsme pomohli, ne? Jest git. Adélo, ty jsi ještě donedávna žila v nedalekém Ledečku, je to pravda? Ano. A co ti tam bylo obživou? Já pracovala jsem v lázních. Oděvy jsem zašívala a prala a připravovala lázně. A to je všechno? Ne. Občas jsem s chlapama šla, abych jim udělala dobře za peníze. Ale už to nedělám. Přísahám. Díky Johance a tady Jindrovi jsem se napravila. A teď vedu důstojný život. A to si své řemeslo jen tak opustila? Ano. Jindra mě přesvědčil a Johanka se mě ujala. Dobře. Děkuji ti. A od doby, co jsi odešla z Ledečka, jsi s nikým nehřešila? S nikým, důstojný pane. Dobře. Bůh tě obdař vůlí vytrvat ve tvé nově nalezené počestnosti. A teď... Mě ještě prosím odpověz na jednu otázku. Žiješ tedy teď u Johany, ano? Pověz, co říká lidem, kteří za ní chodí. No, oni za ní chodí se všema možnýma starostma. Někdy chtějí jen radu, někdy třeba, aby jim požehnala nebo se za ně u Panny Marie přimluvila. Mají ji za svatou ženu. Takže Johana přijímá dary a pak lidem udílí požehnání? Ne, tak to není. Johanka se k tomu nemá a nikomu takhle nežehná. A žádný dary taky po nikom nechce, to jí nosejí lidi sami. Co přinesou, to rozdá raněným a nemocným. Nic toho sama nemá. Přísahám. Přísaháš? Ano. Všecko to můžu odpřísáhnout. Nedovolila bych si ti lhát, důstojný pane. Dobře tedy. Můžeš jít. Teď si přeji vyslechnout Katru, Mečířovu ženu. Přiveďte ji. Já to bym tě neoklamala. Pane biskupě. Katro, jsi zde váženou měšťankou a o dění v Sázavě máš velký přehled, jak jsi mi dříve říkala. Pověz tedy, co víš o Johaně a jejím počínání. Ano, všechno tu řeknu, důstojný pane. Johana tu plete lidem hlavy a vnáší sem jenom zmatky. Co nás tu poučuje taková prostá holčina? Mluví tu o hříchu? Jakoby jsme byli zkažený lidi. Ale sama je to hříšnice a prostopášnice. Coura je to. Tahá se s kdekým a vobcovala dokonce i s nápravníkem, panem Sebastianem. Promiňte, pane, ale Katra neříká celou pravdu. Co tím myslíš? To ona poštvala na Johanku bandu lumpů. A to hned několikrát. Aby jí dělali problémy a ohrožovali. Chtěla Johanku vyhnat z města. To není čin řádného křesťana, když takhle spřádá intriky. Všechno mi to přiznala. Je to pravda? Já jenom udělala, co bylo třeba, aby nám to neškodila, víte? Pane, sám vidíte, že Katra chová vůči Johance zášť. Ano, musím souhlasit s Jindřichem. Pro tvé zjevné nepřátelství vůči Johaně, ať už byly tvé pohnutky jakékoliv, nemohu připustit, abys ovlivňovala toto šetření.
Měla si vše nahlásit otci Fabiánovi, ne takto své volně jednat. Ale ona nám tu škodí. Rozsah jejího provinění posoudím já, nikoliv ty. Nicméně, zvěsti o Johanině obcování se ke mně také dostaly a nelze je přejít. Přiveďte sázavského nápravníka rytíře Sebastiána z hory. O kurde, ještě ten. Rytíři Sebastiáne, omlouvám se, že se na to musím ptát, avšak byla spochybněna tvá počestnost. Doneslo se mi, že jsi s Johanou sdílel lože. Je to pravda? Důstojnosti, tohle musí být s prominutím nějaký omyl. Johanka není zlé děvče a rozhodně není kacířka. Beru na vědomí, ale ptal jsem se, jestli jsi s Johanou sdílel lože. Tak odpověz. Ano, ale ona není... Ticho! Takže, Johana tedy proti pánům nejen horlí, ale též je k hříchu a neřesti svádí. Pane, Johanku znám už dlouho a je to ctnostná dívka a dobrá křesťanka. Jen chtěla podporu. Nešlo o touhu těla, ale potřebu ducha. Pomysli, čím si prošla. Celou rodinu jí zabili. Tady se k ní všichni až na rytíře Sebastiána stavěli zády. Každý přece může udělat chybu. Sama toho omylu lituje. Pane biskupe, nechme už toho, je to nedůstojné k nám oběma. I k Johance. Není to kacířka. Je jen zmatené děvče, co k ní osud nebyl nijak milostiv. To pomílení jistě zase přejde. Postačí, když jí někdo vysvětlí, v čem a jak pochybila. Není třeba sahat k extrémním krokům. Rytíři Sebastiáne, rozhodnutí o Johanině prohřešení nech laskavě na mě. Můžeš jít. No dobro, to tak 50-50 pošlo. Indro, hodně ti záleželo na Johanině obraně. O Johaně už si mi mnohé řekl, ale pověz ještě, proč si jí celou dobu pomáhal? Bo mám takiego questa. Kurczę. Nie no, szczerze jest przyjaciółką. Dobra, mówimy szczerze. Pane, je to moje kamarádka. Po těch strašných věcech, které se staly ve Skalici, už nikomu z nás nezbylo moc drahých. Přišlo mi správné jí pomoci. Zdáš se být soucitným člověkem. Rozhodně to o Johaně něco vypovídá, když se za ní staví někdo jako ty. To bude vše. Důstojný pane, dovol mi prosím ještě promluvit. Ve Skalici na kázání jsem slyšel moudrá slova a asi bych se o ně měl podělit. Je naší křesťanskou povinností bojovat proti hříchu, ale hříšníka musíme milovat. Proto tě prosím, důstojný pane. Buď k Johance schovývavý. Máš pravdu, Jindřichu. Toto jsou moudrá slova. Nyní nezbývá, než vyslechnout samotnou Johanu. Johano ze Skalice, slyšela jsi, jakým obviněním čelíš, a teď jsme vyslechli několikero svědectví. Tebe samotnou jsem vyslechl již dříve. Zároveň se ke mně doneslo, že tady Jindřich uplácel strážného, aby s tebou promluvil. Což jsem mu výslovně zakázal. Johano, chtěla bys přehodnotit své dřívější odpovědi? Či trváš na tom, co jsi mi řekla? Trvám na tom, co už jsem ti řekla. Jak myslíš? Výslovně jsem ti zakázal, abys dále mluvila k lidem, což jsi mi také slíbila. Můj zákaz a svůj slib si však porušila. Proč? Odpusť, pane biskupe. Ale nemohla jsem jinak. Panenka Marie to po mně žádala a jí se přece nemůžu protivit. Navštívila mě. Ale teď uznávám, že jsem se mohla v některých věcech zmýlit. Nerozumím takovým učeným věcem a nejspíš jsem se unáhlila, když jsem veřejně mluvila.
Mrzí mě, že jsem nejdřív nezašla za otcem Fabiánem a o celý věci ho nespravila. Já bych se chtěla omluvit tady před panenkou Marií. Jestli jsem něčemu špatně porozuměla a říkala pak nepravdy, nebo snad hanobila církev. Nic takového jsem z rozumu svýho udělat nechtěla. Prosím o odpuštění a přijmu jakýkoliv trest, který mi uložíš. Jsem rád, že jsi prozřela ze svého pomýlení a přiznáváš své chyby. Toto řízení je u konce. Můžeš jít. Johana si teď vyslechne můj verdikt. Johano, uvědomuješ si, že čelíš velmi závažným obviněním? Ano, svatosti. Ano. Svými laickými kázáními si mátla lid a odváděla jej z milosrdné náruče církve. Pokud neodvoláš, bude to pro tebe mít závažné následky. Pýcha a nevědomost jí zastřeli rozum. Dcero, velmi by mě mrzelo, kdybych tě musel vyloučit ze společenství křesťanů. Mluv tedy. Zřekneš se svého učení a slíbíš, že už nebudeš více mluvit k lidu? Jsi připravena učinit pokání? Bůh je mi svědkem, že jsem vše činila s dobrým úmyslem. Vyznávám lítost, že jsem se provinila hříchem pýchy. Přiznávám, že jsem ve své pýše myslela, že mne panenka Marie vyvolila, abych svět napravovala. A nad učené církevní otce a urozené pány se povyšovala. Za svůj hřích pýchy se kaju. A prosím o odpuštění. Učiním vše, co řekneš, pane. Johana se ze své viny vyznala a od nynějška již bude dobrou a pokornou křesťankou. Vícero již zde ani jinde rozumovat nebude. A v kajícném rouchu se bude každý den chodit modlit do kostela svatého Martina. Tudíž vás žádám, abyste ji opět přivítali mezi sebe a nechovali vůči ní nepřátelství. Kdyby tě snad znovu Panna Marie navštívila, spravíš o tom otce Fabiána a ten pro mě pošle. Ano? Ano, svatosti. Výborně. Dobra, udało się chyba, co? Udało się. Ale mogło być znacznie gorzej. Myślę, że stos był możliwy. Johanka byla sproštěna všech obvinění. Inkvizitor dokončil své poslání, vynesl rozsudek a pak na dobro odjel. Matějova nemoc zcela ustoupila a konečně se s Johankou zase setkali. Byl to radostný pohled vidět je živé a zdravé po všech těch zkouškách. Kdo ví, co je teď čeká? A co čeká nás všechny? Wow, fajne. Jak taki narrator. Ale naprawdę ta rozprawa mocna, nie? Trzymała w napięciu. Bo tam były różne strony konfliktu, ale no,
Większość była za Johanką i zwłaszcza Henryk. Fajnie. Spróbuj obronić Johankę. Uratuj Johankę od najcięższej kary za herezję. No myślę, że zdecydowanie była opcja, żeby zginęła, została spalona na stosie, cokolwiek. Także się udało, proszę państwa. Udało się. No weźmiemy sobie to na konia. Tutaj może to też na konia. I teraz zostały nam jeszcze dwie rzeczy. Tak, mamy tą maskaradę. To sobie zrobimy na końcu. Tak, to sobie zrobimy na końcu, a teraz udamy się do naszego Jana Ptaszka. Na ostatni dodatek, a później już sobie dokończymy właśnie tego questa z naszymi kamratami. No i dalej finał już fabuły, ale ten dodatek ciekawy, końcówka naprawdę interesująca, trzymało to w napięciu. I myślę, że najlepsze zakończenie akurat nam się udało zdobyć, ale myślę, że to takie najgorsze mogło być naprawdę hardkorowe. Myślę, że sobie też sprawdzę i widzimy się u Jana Ptaszka. Kolejny odcinek znajdziesz na środku ekranu. Dzięki za oglądanie i wspieranie kanału. Do zobaczenia!